znát na každém hráči. Takže ty týmy samozřejmě se soustředějí, někdo má lepší pětku první, někdo má lepší pětku druhou, pak samozřejmě trenéři dělají taktický kroky, ale s tím se nic prostě nedá dělat. No. Je to o tom, pak já osobně tomu říkám, že vždycky je to o nějaký chytrosti a o nějakém štěstí, protože ty styly na sebe narazí a je to o tom někdy o štěstí a o nějaký chytrosti. No. Někde něco s něčím překvapit a tím samozřejmě pak úspěch. 12 góly pomohl Martin Procházka odklidit třetinu všechny překážky na cestě za mistrovským titulem na jaře 1999. Ve skvělé náladě rozehrál finále, kdy se proti němu postavil brankář Zlína a dlouholetý kamarád Jaroslav Kameš. Procházka hned v prvním utkání zaznamenal hat-trick. Vsetín dal ve třech zápasech finálové série 11 gólů. Procházka se postaral o více než 50% střelby, když skóroval 6x. Procházkovo mimořádné střelecké jaro výrazně pomohlo valašskému klubu k dovršení vítězné pětiletky, jaká nemá v historii samostatné české soutěže obdoby. Tým a klapalo to, že jo. Ten tým si věřil a ty týmy proti nám se dá říct, že neměli šanci, teď už to můžu říct. A já jsem dostával do plnou šancí, no, protože je to o nějaký pohodě herní. Dostal jsem se do šancí, kluci mi to dávali vždycky v pravou chvíli, prošlo mi to, tam propadlo to. My jsme s Jardou do dneška ví kamarádi, ale já si pamatuju na ten poslední zápas, když jsme vedli v sérii 2-0 a hráli jsme třetí zápas ve Zlíně. A potřebovali jsme k tomu dělat ten poslední krok. Samozřejmě, pokud by Zlín vyhrál to utkání, tak mohlo by to dopadnout úplně jinak, ale my jsme to utkání zvládli. Já vím, že za nevím přesně, jakého to bylo stavu, jsem měl sám na branku na Jardu a dal jsem gól tak jako netypicky, jsem vystřelil mezi nohy a on mi pak říkal po zápase, to snad není možné, já jsem čekal všude možně na lapačku, že dáš do backendu, ale mezi nohy zase vůbec nečekal. To bylo moje nejlepší playoff, jaký jsem hrál, ale. Já samozřejmě, když jsme pak postoupili do finále, bylo to proti Zlínu, tak to bylo derby a já jsem se toho trošičku pak obával, že už je k tomu jen poslední krok a my jsme to play-off zvládli výborně a mě se tam samozřejmě celý to play-off dařilo, takže jsem byl spokojený sám ze sebou.